Tento dotspot je sponzorovaný internetovým e-shopem tojepora.cz. Neváhejte a našlete jejich e-shop, link najdete v popisku videa. Ahoj milí děta, mé jméno je Buk a já vás vítám společně se Stormem u dalšího dílu ze hry Guild Wars 2. Jak jste si možná všimli, natočili jsme 7 z 8 Dungeon Story. No a dnes se podíváme na ten poslední, Sorrow's Embrance. Minimální level prostup je 60, ale doporučujeme tam jít s 80, protože opravdu to není jednoduchý dungeon. Tento dungeon najdete v oblasti Dredgehound Cliffs. OK. Jo. Tak jsme pokecali. Ježiš, někdo čumí na mečko, oh, dobrý. Ježiš, zase ty magoři. Ukvičený. Discovered. Intruders. Mně se strašně líbí ty vole, jak ty dredžové říkají to intruders. Nejlepší borec je ten ve FOTM s těma dredžama, víš ne? Jak je ten fraktálek. Ten poslední boss, jak ten dělá ty testy. Ten je úplně nejlepší. Intruders? Intruders! To je prostě nejlepší. Jasně, prdě, no. To jo. Tyjo, ten písíčko už je mrtvý, tyjo, je skvělý. I tak dál. Ani hovno. Musíme rasnout my. Dobrý. Loot. Jo, tudy. Jo, my jdem přes tu shortcut. Jo, ale nevím jak tam... Počkej, zkusím tudy. Jo, tudy. Jep. Počkej. Jak se tam mám kurva? Archer. Jo, měl to být tudy. To jsme to mohli obejít, ale nemusím skákat. No ne, že tak jak když to přeskáčíš, tak si vymešlej tím hovnám. Já už vidím přes tady tu mrtku, ne? Jo. No serem na to, ne? Já to chci zkusit. Jo. All the way. Až to fixli. Fuck. Okay, jo, tak... dobrý ty vole. Už jsi skapal? Nope. Dobrý fixed. Můžu zapřít na kombat, vole. Jo, no to... Jo, jasně, oni to fixli, no. Hejzlové. Co je? Nás tady pěkně bombí. To jsi si brzo, musel jsi vyzkoušet na vlastní kůži, co? Jo. Fuck. Fuck. I'm hurt, assistance needed. Ale až budete z kombatu, tak řekni. Tady mám nějakýho tyhle elitáka zakrslýho. Nemám tady, počkej, Flame Legion. Já kdyby jsem to vyházel, já jsem měl tyhle ještě 3 potky. Z co je? Proti Inquestům. Co je? Tak Inquesta ti nahnuli 4 subreč. Tady zrovna máme nějakýho z toho Inquesta malýho sráče. Ehem. Já mám ještě tady z toho, ze Scarletu, jakoby, jak byl ten atak na Lance, já ještě tam ještě potky. No, že tak tam je jenom to Toxic Alliance. Watchwork, a tohle to není Molten Alliance, myslím. Ne, jo je. Není, ne. Ty... Jo, dredžové jsou Molten. No tak já to aktivu, mám to už 40 kousků. Hele, pojď, resni se. Nemůžu si, jo. To je pečko. Good. Ty vole. Střílej. Jak vždycky věcí. Shoot, shoot. Umí anglicky 3 slova. Shoot, shoot, střílej. Zítra nějaký sanktum. Mohli bysme. Nějaký rage, nějaký rage quity. Nějaký life. To ne, mi to neutáhne net. A vítr tu není. Větší. On je teďka o víkendech fuč, pořád. Dělá, či dělá.
Zdejšme se. Jak jsem říkal několikrát, jo, jsem se snažil streamovat a měl jsem ztrátu 95% dat. A já se dělal, proč mi to nefunguje. Víš, jak úplně v pohodě, streamuju si. Jde to tam? Furt nic. Víte, YouTube píše, že je kvalita dobrá. Podívej se do ABSka. Co ti ho píše? No já nevím, co mi to má psát. Do dole máš napsat i přenos. Jo. To se už máš teďka, jo? Jo. Čekám na to video. Podívej se na OBSko, tam máš napsané, jaký máš přenos dát. Kolik máš ztrátu? No kolik má být? No? Kolem 5%. Mám 95%. No si děláš prdě, ale to je skoro celá ztráta dát. Tak jo, no. Umíráš. Všichni umíráš. Tak to byl jump, to byl úskok. No tak já teď trošku to, no. To zavoduju. Zavoduju to tady. Stříkej boku. Jo. A měl jsem si guarda na tohle. OK. Ono to je jedno. Aspoň byl nějaký damage. Dobrý. Rušit. Jo, ty vole, to je zase komplex tohleto. To byl někde první boss. Mhm. Co je to tady? Jo, tady jsou dobře brána asi nahoru. A tady nějaký boss. Jo, to je on. Nebo jsme vypadali. Protect allies. Only for at the moment, cože? Jo. Jeden má, myslím. Aha, koukám na to. Je. A tím si rozbalím své dárečky tady, co mám. O, pojebanče. Santa? No, kež by ti ve. A to jsou pomrganče, to jsou pojebanče. Ty mě už se stakuju do dalšího slotu Mithril Ory. Gold Ory. Co to je? To jo, mě zase Imperial Fragmenty. To mě taky, ty vole. A ty. Pitomí kůže, ty Kledr Section. Strašná. Ty vole, 11. stack Imperial Fragmentů, když jsem měl začít dělat. To nějak si myslel demikrát. Klasika. Alright. No ne, že jsem udělal jakoby nějak, že třeba videa z toho ze Star Maidu, víte, že tam asi bylo 6 a všichni to, no, že všichni to natáčeli, víte, a potom jakoby, že se předměnila ta kamera, nebo no. Takhle nebo by to špatný, ale by to prtěl. Spíš by to byla prcačka s tím. No to taky. A taky, kdy se vám poštěstí postaví něco většího v EverQuestu. No ne, jako by to, že jo, jako já bych toho nemusel volat to, že ostříhat, vyrenderovat. Mm-hmm. A tím, že pak bych ti to musel nějaké poslat. Nebo jako by to, že uploadnout, ty bys to musel stáhnout. A to by bylo jako by napojit na to svoje, nebo já nevím. To je vlastně šná mrdečka s tím. Ty vole, co vydává bomby, kurvník. Holy shit. Ne, v tom videu byl, myslím, že první boss to, takovýhle byl on velký, ale ten byl nahoře, ten byl jakoby to za tu zkratku. Smrdě v tom, ty vole, tady ten se netočí, ty ten nemňouká. Počkej, to je hlavně Azura. Aha, počkej, tady byl golem, ne? To byl veterán. Aha. Byla lidka. Máš to, icebow, jestli chceš. Jo? Mhm. Oh. Ale si nechci, že já si kudě vemu. Já to tam krojí do toho vzduchu, ty vole. V tom krájíš jak brambory. Kluci fakt se. No, to budeš. To nechci vidět. Co děláte ty spely, ty vole? Je, to jsem nechtěl dát. Až tam na Lidku. Vojíš dítě a Lidka. A jo, hajzl jeden. To tvý jede za tý. Mě bombrdávat tady nebudeš. To tvý jede za tý nemitý. Čuby. Ty hajzle, uši. Už mi tohle trvá. A. Už. Tak jo, sajme. Dorazím ho, to bude finisher. Boxík.
Zatáhni. Super, tak se budeme vracet, jo? Yeah. Jo, dobrý. Vy pochodovali. Zouža. Tohle mi strašně připomíná poslední frak, tyhle s těma šulinama. Squee! Hey, Bruiser, you got company! Yippee! Proč ho mlátí? Proč neutočíte, když jsou neutrální? Já nevím, ty jsou mentálové. Rudem, ne? Hele, Zouža. Hello! Nechám animačku, ať diváci něco vidějí. Čekám se na tebe. No, tak ne, no. Koukněte na YouTube, najděte si animačku k tomu. Tady máš golímka. To je vám. To není. Aha. Remove boons. Chaos is burning. Hajzel. Nic žádný nemám, smlouva. A docela kotlík. Kotlíku je moc, moc. Já jdem do ohrádky, tak aby nemohl utíct. Jdeme do ohrádky. Pro zvířátka chlupaté. Kotlík moc. Ty vole. Červená je špatná. Víc červený. To dobře tam dává. Hajzel. Já tady máš ten frostbow. Nebo icebow, nebo co. Já resu toho šulina. Uí, schladní hajzle, tady máš plesk. Ty mu to nic nedělá, ten ice. Co? Na hlavě má kostku ledu, ty a on jako nic. Nope. Nope. Co to je? Amphet aura. Jaká fiťácká aura. Aura pro fiťáky. Yeah. Problem specialist noko. Topný to jak prase, ze 2K. Hm, tak to je pěkný. Si to jsme I'm chtěli. Dying, to prděle. Fakt si říš, že tady to není ten, ty vole. Že to není ten boss, že vydrží jako prase. Ne, není. Tam ten vypadal přesně jako smradě k tomu slotu, no. A točil se? Jo. Tomík. Jo, dlouho jsem na něj nenarazil. Na smraděcha jednoho. Tohle mě ukání mi chybí. Jestli nemáš na advokáta, tak ti opatříme toho nejblbějšího advokáta v zemi. A jestli máš na lepšího, tak tě sejmu. Icebow. Moj, ne, on mi to sebral. Jak jsi dovolil. Ty vole, jsem. On mi refaknul test. Hajzel. Jo, on refaktuje projektor, ale sráč. Ty vole. Jsem do něj poslal sám rezolucí střelu a on mi refaknul parchant. Run forest. Jak se složil, hajzel. Little fucker. Au. Ty kokos, dobře kotlíku je ta aura. Huh? To jsem taky zjistil, když jsem šel na milíčko. Jaký to bylo? Byl to boss, ty vej, tam je truhla velká, kurně. Byl to boss, ale říkám, že to nebyl ten, co jsem viděl ve videu. Doufám, že něco nespustím, takže si jdu pro loot. Jako obvykle, ty vole, vždycky si jdu pro loot a nevím, spustím a vyhrne se tu na mobu na mě. A já Bůh toho se posral. Ne, já nič. Yes! Omrganče. Ty vole, jsem jí modrý. Noobs. Mám. Kudy asi? Takže já jsem nějaký protek. Jo, potřebujeme kolečka. Já nechce. Potřebujeme kolečka, budeme hledat kolečka. Ale tam se dá něco do. To si dáme, dívej, dáme nahoru. Oh, shit. Le, pryč! Proč? Nevím, měli za to něco, pošlivýho. To je fůl, to je fůl. Je to zabugovaný. Je to zabugovaný. Ne? Ne, rašovat to asi nebudu, nahoře je čempík, tak to rašovat nebudem. To nebudem rašovat. To by nebylo dobrý. Aspoň myslím, že to byl čempík, ukáž. Jo, je to čempík. Co jsi zase spustil, co jsi zase posral? Nic, nahoře je čempion. Co jsi zase pustil do kalhot? A to zatím nic ještě, naštěstí.
To jsem pustil malém při Daylightu. No, podle té sledovanosti nevím, jestli se tím už dostaneš. No to ne, no. No to jsem už... To, no. Jenom. Spíš bys mohl natočit Outlast. Nevím, ten... O, oh, už jsem ho spustil. Yeah. Už běží čempík. O, dobře. Ale mi ten Outlast připadá jako divný, jako retardovaný. Strašně moc úchylný. Mě to teda bavilo, akorát jsem byl docela slušně postranej, když jsem se musel vyhybat tomu velkému zmrdovi. Jako ta jednička to ještě jako ušla, to byla spíš hororová, ale... To no, DLCčko se mi... Jsem... Ta druhá to už takový strašně úchylný, podle mě to už je takový ujetý strašně. Vyka byla uchylná, no. Takový ujetý hrozně, ty vole. Oni se budou furt respavnit, ne, debilové. Co? Tak, aspoň bude loot. Tak jako ještě by ten byl uchylný, když tam připoutal týka na ten stůl a chtěl mu cirkulárku, vole, můžu znovu péro. No to jo, ty vole. To nechceš, ty vole. Hrůza. No, co toho Starcraft epizodu hrál? Jedničku. No teda, dvojku. No, hrál tam i tu bonusovou misi za Protosy? Myslím, že ne. Toho, Heart of Swarm jsem nehrál, Exhirality, ty už máš dohraný? Já jsem to asi v půlce toho Wings of Liberty. Aha, Wings of Liberty jsem dohrál dvakrát. Já jsem se žal něco, že jsi nehrál ty bonusovky za ty Protosy, protože tam jakoby to, že jak se tam jak se ti tam objevil v intro ten Zeratu, jak ti tam dal ten krystal, no. Tak to jakoby, že tak, jo, tam, tak se, za tam se takoby dej spustit 4 bonusovky. Jo, tak ty jsem hrál. No tak vidíš. Já jsem nevěděl, o čem mluvíš. Tak za Protosy, tak jako, že... Nevím, tak řeknu krystal. Řeknu krystal, dobrý, hnedka vím. M kolečko, ne? Teď jako... Jeee! Bokvík má kolečko, kudy jdete, vy homodějové? Shortcut, nebudu přes to zračku. Proč ne? Mohli by ti ještě zabít. Just because we can. Běžím jak fretka. Asi všichni najednou, co? Najednou. Hej, vy hajzlo, co mám děte si tím kolečkem? Ty pačko si stojí do prdele, už nepotřebujem. Já se s ním budu běhat. Na to. Ale... To nikdo ty? To vypadám sexy s tím kolečkem. Tak to pejdu. Ty vole. Jsem slyšel, že jdeš první a že půjdeš... Ne, běžím poslední a odnesu to kolo. Krisa. Ale nemůžu s ní utočit, to je škoda. A jako mě vysvětli, jak by si s tím kolečkem chtěl utočit, to by si nakorval do prděla nebo co? Ne, házal bych jim to vo hlavu. Jo, házal vo hlavu. Viděl jsi ten Zombieland film? Jo, nic moc. Jak mu tam ten, jak ten borec, tam tý borce omlátil tím víkem vodajzlu. Na férovku, to jo. Tšu, po hlavě. Díko od nádržky. Nebo to, ty moje... Tím mixerem. Že tam, já že se tam nedostanem. Jak za to mixer. Ale já ti nechci ublížit. Puf, mu to upadlo. Zbyl mu ten podstavec. Já mohl jsem hodit invisku, kdyby ten šul počkal. Proč jsi hodil invisku? Tak si budeš takovou šlení. No já se snažím přitahuje parchant. Tak. Stak. Už není potřeba, už pozdrhali. Ty to jde po těch NPCčkách. Nevadí. Pšš, potichu. Animačka. Animačka. A druhá. A další. Ne. Problikl to. A. Taky skipujem. A třetí! A další animačka. Já to je prděl. Jsem ti říkal, že tam jsou tři za sebou. No. Co teď? Teď potřebujeme našeho specialistu, aby to odbouchnul. Proč vždycky ty skřetí dělají nějaký výbuchy a něco ničej? V covku taky. Jsou menší. Nejsou tolik agresivní, mají na to malý půlky. Malý půlky. Unlock proces. Bulky rezatá se z trochu, patý smradlavý. Bulky? Bulky.
OK, takže ho chrání, dobře. Proč to odemyká, že to neudělá díl? Že mu sedí na kopu prdel. A už se spaměj. When? Oh. Schubert. Tady máte. Nažorte se. Promiň, že jsem ti dal kytku. Promiň, že jsem ti řekl píčo. Tady máš kytku. Píčo. A taky musím na to kouknout, jo. Já už jsem to viděl dvakrát. Hovado. Tak to má jenom 13 dílů, že jo? Prostě nějakých 20 minutáků nebo kolik. Krátký. Jo, co to? Píčo. Co? TVDčko. Nějaká nová série? Pauza. Až do podzimu. Zase. Jaká je poslední řada teďka? Jsem se to úplně ztratil. Teďka vůbec nesleduju. Jsi čtvrtá. Nevím. Mě už ani nebaví, už je to trapný. Říká, že ta čtvrtá je taky odpad, jo. Stejně jako ta trojka. Já už se na to asi dál dívat nebudu. Mě už to nebaví. Já právě přemýšlím, jestli mám vůbec kouknout na tu čtvrtou sérii. Ta trojka se mi vůbec nelíbila. Tak jako na ten začátek možná jo, ale to by tam dál už platit to na hovno. Posrali to. Vlastně já myslím, že teďka byl konec čtvrtý série možná dokonce. Dokonce. Že by to měli zrušit jo. Celý, nebo změnit styl psaní toho scénáře. No ne, že ona byla první, že jakoby byla první půlka čtvrtý série, pak byla asi rok pauza. A pak, že jakoby, že teďka byla druhá půlka, teďka je zase pauza. Takže... Nevím. Zase se tam jedli mezi sebou, šulini. Asi jo. A nějaký divný. Víte, co se mě snažila narvat? Kapustu! Co to kurva je? To není jídlo. Mocnej seriál. Úskok. OK. Ice bow. Ty to trvá, než to unlockne. Je na něla. No, nedošáhne na zámek, viď. Nedošáhne na kliku. Jo, nedošáhne na kliku. Si tam vyrábí nějaký mechanický zvedák. Taky můžu říct, ať ji vysadíme. Nebo by to rychlejší. Dívej. Jo, knife five. Ne, high five. Knife five. High five. CVDčku. Meryl dělá knife five. Get inside. Quick. Stop in quest. Ano. Ano, pane Miki. Půjdu. Summon golems. Shit. Oh. Base. Kde for. Tohle, něco mi říká, že tohle bude špatný. Dobře no, tak jdeme na něj, na parchanta malýho. Brainstorm. YOLO. YOLO. YOLO a SWAG. Trolololele. Kokos, to bude něco tohleto. Azura Gate, jsem vzal, kam to se povede, nějaký řítí. Doufám, že tohle to je konec. Nebo myslíš to ještě pokračuje dál? Nevíš? No když si kouknu na tu mobku, tak už by to mohlo být konec, ale vynechali jsme jeden interest. Who cares? Umrý, jo. No one cares! Ty jo, hej zase vysamoní golema a zdrhne si. Jo, taky ho hledám, šmejde. Proč musí být ty golmové čempové? Nevím. Ale brutálně vydrží. Tak kurva, třeba dostat těžká. To je... Kudu? Kudu, teďka jsem si vzpomněl na Blade 3. Na jakou částku? Ke konci. Ty jedna, víš co? Jo. To
To nemůžeme říct, jak je nevydat. Koukněte se na Blade a trojku. Lejže. Povědom, ty vole, to řeknem. Ty vole, zase další, jo. Jako bombónek nakonec. Ty vole, hádám, že bude ještě jeden golem. Ty vole. Hele, čestka. Hele, modrý. Ty kokos, dobrý kotlík jsem dostal, co to bylo? Ležím. Ležím. Spinky, já nemluvím. Ležím. Žiju. Taky jsem se to vzpomněl. Nežím to portálu. Dnešní jmenuje pstruh a la krém. Přeji dobrou chuť. Rybu. Dnešní jmenuje pstruh a la krém. Přeji dobrou chuť. Rybu. Děkuju. Rybu. Přijme pstruh a la krém. Přeji dobrou chuť. Rybu. Přijme pstruh a la krém. Přeji dobrou chuť. Rybu. Přijme pstruh a la krém. Přeji dobrou chuť. Rybu. Přijme pstruh a la krém. Přeji dobrou chuť. Rybu. Přijme pstruh a la krém. Děkuju! Kdo si nejal? To je čupka. To je trapas. Nemáte kdo mobil? Za druhý. Jed jsem čestný. Právě jsem super. Potichu. Ale pořádně. To víš, to je ještě jeden golem, hajzel. Ty kokos! Dobře 20 z takovej bleeding tyho kotlíkoval. Au, au, au. Au, mňau. Au, ne mňau. Mňau, mňau, mňau. Pod tom, pod tom. Magor jeden umňoukanej tyho. Smradlavej. Tak když máme tak teďka ty 4 měsíce, no. Vola, tak přemýšlím, že bych si mohl dát toho Starcrafta na hardcore, všechny myslel a na to všechny číny. Tak to nedáš. Proč? Určitě znám. Si nějak moc věříš. To spíš ty si nějak moc věříš. Bych ani tvůj bratr neudělal všechny číny, ne? Jo, to byl takový závislák. Právě že. Tak to je závislák. Ale ne, nejhorší na tom je, že on to udělal dokonce dvakrát. To je na hardcore, on to hrál dvakrát na hardcore a ještě jednou na normál. Krucíš. To je hajzel. Takže bych se třeba zvednul. Ne, umíral jsem. Jedna na stavku, do. Ty vole, jíkáčko. Co tam děláš, ty vole? No milíčko. Mrdá mě do kůlata. Jo, ty ještě nejsi nešlej. Snaž se trochu. Co bys nesnažíš? Hí. Finish the center. Ah, finally. Hí. Skip. Fajn kudu, to si děláš prděl. Seriously? Já si jdu pro druhou, vy si tam fajtěte dál. Fajn, to byl nápad. Ty kokos. Hej, co jdi za mnou? Takže my to tady tyhle 5 minut fajtíme, kokos sa, a teď jako nám zdrhne. Jo? Ač je to kudu. Splida trojky, kudu. A mám plný bátor. Je to ženská, viď? No, jo. Dívej, dívej. No one cares! To jo, já nevím proč, a tejto story mě nějak extra nebaví, to spíš mě sere. Ještě řekni, co tě nesere. No tak, některý story nebyly špatný. Všechny byly špatný. Tak třeba... Třeba, jsou toho. Ne, na CAčko... Na CAčko nebo zrovna nejhorší story. CAčko, CAčko, CCAčko. CAčko je ten 36-kovej.
Vlastně to řekl. Nebo TAčku taky nebyl zrovna nejhorší. Až na to, že TAčku nemáme story. No máme? Máme. Máme. Tady to SEčko je jediný, co nám chybí. Oh shit. Golem. Approaching. Golem. Chytaj hejsa. Jdeme na lidka. Stále pere do huby. Jo, tomu dám na. Chytej. Bom. Au. Já tam hodím jedno to. Tyma, teď mi vypadl úplně ten název. Jeden gejzír. Himmel. Himmel? Himmel, jo. Jak se řekne bůh německy? Herkot. Ano, to je správná odpověď. Bang. Jsem to skoro... Herkot. Ano, Herkot, to je správná odpověď. Mě by se zajímalo, když si konečně přepršte u pilotického a vyzkoušíš ty tornády. A jo. Já bych hlavně musel taky hlavně koupit. Jo. Máš kolik? Máš nějakých 300-400 skill pointů, ale rozhodně na to nemá. 615. Oh, promiň, 615. Ale ti dají proměnu. Sekl se skoro dvojnásobně. Hele, tady máš to, 600... to tady máš to tvýho golema, je to on? Ne. Tak víš, co mi můžeš. Ten golem vypadal jako tady ty bubečce. A co vypadá tam vzadu? No trošku jinak, dobře, mlčím. Už to nechal stej. Víš to, že by se nechal stej, když řídíš auto. Ano, to taky fakt. Jsi to tam ještě dopíjal, ne? Musel, za ně. Oni by jak neodešli, víš. Mě by zajímá, jako když jsi sebral 619 kill pointů, když já mám tu rognu dvakrát díl než ty toho, ale no a... Mám jich jenom 505. Já nevím, mám 615. A to ještě mám další 25 těch Scroll of Knowledge v báklíku. A to už mám rozklikaný. Já ne, já jsem byl to klikat, tak jsem to nechal. Tak já mám hlavně asi 500 skill pointů ještě na tom, že jo, ještě na Guardovi. Tak je něco na Guardovi taky mám, ale tam to o sebe málo, tam bylo asi 200 nebo 3. Víc určitě ne. Myslím teda. Já myslím, že mám shortbow a já tady mlátím do vzduchu dangerem. Tak proč máme tak lamský damage? Ty já jsem jako tohle nebudu dangerej. Ty vole si to představte, kdybys tam stál ty vole. A jenom teď se uviděl jako demace do vzduchu máká dangerama. Já bych se postřelal tady nevidět. Mám dobrý nápad. Připnu na pistole, abys nemáchal jen tak do vzduchu. Jo. Vezmu si Ice Bow, tak tady vykropím zahrádku, vypustím krakena, odemřu ventil. No, tak. Teďka vás tady pěkně nechám, ať ho rubete a skočím si pro lahváče. To je opadu. Dá se to aspoň u toho tak ty šuly, ne? Jo, beru to jako, že ne. A s tímhle mám já pracovat, jo. Dobrý. Další tyho gearboxík, super. Tak co pak tu máme? Jedna pistol, super. He, bordel, tohleto. Super. Dobrý, můžem. Chest, where? Není čestka, máš smůlu. Na co se čekají šulini? Zdržuješ! No. Na co čekají? Oh, asi bych neměl podceňovat tmu, když máme tady tak blízko putra. Ty pavouček tady sám, chudák. Ty já jsem select, co tu se kraje. Cutscena, ježišmarja, to, no jasně. Skřet jeden mrňavý, určitě zase budu mít full APčka. Ty jo, to se mi vůbec nelíbí. Vypadá to tady jak nějaký sedoma se mu čírně. Tady se mi bude líbit. To je ten robot, o kterém jsi mluvil? Fajn. Jo,
ten vypadá přesně takhle. To je kokot. Kdo zas? Zvědí do gilčetu. To je hovado. A to je ještě ten drakonik, že jo, to je ten typ, co mám na bulárdu. Já jsou jenom ty recepty, ne? No si, že jo, ty potřeš, aby si mohli kraftit ty hadry, že jo, a jeden recept stojí 5 laurelů a 3 goldy. Kam zmizel zase? Od co si jeden mrňavej? No. No jasně, tak přesně to mi tady chybělo. Odkud tady ty kabely? Ufiknul tady ty řetízky a ušil by si. No jasný! Ty kokot. Jo, dobrý. Bouchni si. Za co to tahá, debil? Aha. Pryč? To čo mám stříhat, ty vole? Ne! Hovado. Hovado, zasraný. To je kokot. Hou, fuck. Co to je za mentála tohleto, ty vole? To já jsem udělal doči, abych se tomu vyhnul a dočnul jsem to dolů do lávy. Jo? To si až prděl. Co to je? To je prosím dungeon pro asi 80. Ne, pro 60. Ty vole, fakt jako bomba, no. O, a VPčko jde říct. Já na vás sedu, to ještě mi píči. Dík, šikula. Hodnej. Vypadí z toho gomba, to si může lesnout, trvá ti to. Dělej. Screw you guys, I'm running. To ty vole, až ty na začátku. Oh. Tak bych se možná bych mohl podělat tím na video. No. Ty je volu, že jo? Já jsem nevypojezdu. Jo, ale tady je poslední bossík. No, tohle je poslední, to není poslední, ne? Je to poslední. No super, tak proč je tak ultra mega HC sráč? Ne, není. Jo, je. Tak jo, se rozhodni. On je poslední posuvník. Super, jsem třeba vědět. Takže... What? Zbírat nějaký šutry. A ty po něm a schovávat se za nějakýma plejtama. Jo, ty šutry jsem tam viděl. Já ne. Já jo. Sundat ty vormíky. Mhm. Tady to flusa, hajzel. Jo, jasný, takže. Ty vole, nátek. Punc? Punc? Jojo. Muskatnus! Muskatnus, Hemiller! Target. Ready? O, ty už jsem myslel, že jsem skočil do lávy, ty krávo. Jo, jasný, kriple. Hop. No, ty. Jasně, trefím toho kripla. Ach jo. No, se fajn, díky za optání. Šejze, co to bylo? Dělají mu něco ty šutry vůbec? Jo? Nestříkej to sem, ne. Nestříkej to sem. Stříkni se někam jinam, ty Dejte tam ty wormy vyšlení, třeba mi šutry. Asi wormu jsou šutříky, jo. Ale jsem dal jsem ti tam wormy, tam, ale tak tam běž nabrat ty šutry. Jo, díky. Vocasníku, chytej. Jo, nějaký nevím. Jo, on tam vylivá za ty kavry nějakou sračku, jako wow. Jo. Že bachta. I see. Jenom občas. Ten šutr, ty kripole.
Jo, kotlí mu to asi za 8 metrů, nebo kolik to bylo. Za 22 tisíc. To jde? Ne. Potřebujeme šutry, zatáhni. A, šutr, nemo. Tam nestuj, tam nestuj, kámo. Dostaneš kotlík. Dobrý, pojď. Polez. Polez taťkovi. Schovej se, to nebe dobrý. Oh, shit. Dobrý, kamínek sebereme. A hitneme. Tak nehitnem, ty vole. Parchant jeden, tak teď hitneme. Chytej, parchante. Hap. Ty vole, to jsem mu dobře nabombil. Už je skoro down. Kamínky pomáhaj. Není to tak špatný. Nechápu, jak ho tady může zranit šutr, ale budíš. To je high-tech šutr. Jo, tak to jo. Tak. To je od celou druhu z NDR, jestli nezná. Jo. To ten dostane kotel, ten skape. Poslední šutr. A je down za 18 tisíc. Dobrý. Já jsem taky down. Kurník. Jo, sebere si šutr místo resu. Truhlička, super. Budu čest, tak to bylo fajn, no? Oh, dvě modrý. No ty kjávo. Jo, tady je, česká. Takže přeci to bylo jen fajn, jo? Je tam nějaká velká česká někde? Mhm. No tadyhle u nás. Tak tady to malo nepočítám. OK. Tak to je skvělý. Ale Rival Track Unlocked. Dungeon Discover. Jo, jo, máme hotovej story a to byl poslední story, takže máme Dungeon Discovered. Oh. 40 AP celkem. Mhm. No tak teďka si dostává vždycky jen pětku, že jo? Mhm.